byście... Ale nie wypadnę ci polecam. Baj. Baj. Chyba, że pan ze zbyt nutka se posunął. Nie? Aha, tak si sedem do dveří. Tak pán říká, že tady si mám sednout. Já si na to můžu vykašlat, já jdu na zem. Bye. Jo, pán ukazoval, ať se držíme asi. Sedíme ve dveřích, ono to moc nejede. Ono to jede docela pomaličku. A tak budeme se držet radši. Tak Věru, jak se ti jede? Je to super. Tady se tím jsme super. A se paní... Pane, na druhou stranu. Na druhou stranu. Tam ty... Kluci říkali, že tam jsou lepší pohledy. Vy. Tam ty kluci už šli. No, lepší pohledy budou, viď? No. To jsi nevím, která chci dát, prosím. Já sedím na tašce. No, ale že sedíš vejš, víš, co jsi vyndal. Já jsem si vytahla papírovou tašku a sedím na ní. Já sedím na zemi, to bude dneska prát. Veru, dneska bude prát. Jsem pohodě, mám velký praní, takže. Já dneska praní. Máš moc hezký nechty, ale já bych je zabrala taky. No já mám úplně strašný nechty. Já to koukám. Ty, co já s tím budu dělat? Se rádi podívám. Ne, já myslím, že ne. Zeber to. Ne, já myslím, že určitě ne. To nikdo nestojí. Já to zabrala. Vidět nějaký hnusný nechty, že? Já to zabrala. Tak už jedem. Už jed. Tak teď jsem se tak lekla. Pán mává, tak mu taky zamáváme. Ten byl příjemný, milej. Nabízel mi něco ke žvejkání, ale nevzala jsem si. Nevím, jak se to jmenuje, ale nějak to míchal. To byl nějaký list, nějaký dřevo a něco ještě měl takový jako pak papírek nebo něco. A celý to rozvejkal a to vyplivl. Celý to rozvejkal a měl úplně oranžovou celou pusu. Takže dával se do brudku. Já jsem odmítla, asi jsem byla hloupá, jsem prohloupila. Já jsem prohloupila, že mu takhle jako vyžmoulal z té kapsy. Já jsem tady takhle jako vyžmoulal a nabízal mi.